Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady pokračování jordických koní a na řadě je Kátur. Roztomilý Kátur je často mylně považován za typického islandského koně, ale v tomto mladém chlapíkovi je víc, než se na první pohled zdá. Před stovkami let patřil muži, který poté, co rozdal veškeré své bohatství, cestoval s Káturem po kraji. Pomáhal nemocným i chudým a přinášel radost dětem, zejména v temných zimních měsících. Zima je dodnes Káturovým nejoblíbenějším ročním obdobím. Miluje pocit, který mu přináší chladný čerstvý vzduch. Válení ve sněhu v noci pod širým zimním nebem udržují tohoto prastarého huňáče při životě. Svačina v podobě peppermintek a sušenek ho udržuje šťastným. Zatímco koně ze sněhu dostanete, sníh z tohoto koně nedostanete nikdy. Bez ohledu na ruční období, Káturovo kouzlo skrývá rozkošný mrazivý kabátek a vousky. Kátur bývá dostupný pouze omezenou dobu ve vánoční vesničce původně za 950 starcoinů. V roce 2023 byl zlevněn na 749 starcoinů. Jeho zbarvení v magické verzi se nazývá Snow Covered, v překladu jako sněhem pokrytý, a zbarvení v reálné verzi se jmenuje Double Bay Pangaré. Kátur je koník, který má celkem tři vlastnosti. Změnu podoby. Tolt Guide, což je šestý chod, který má pouze plemeno islandský kůň. Tento chod provedeme tak, že v kroku podržíme shift a pobídneme koně jakoby do klusu. A Flying Pace, což je speciální chod. Zatímco ostatní plemena mají chodů 5, walk, trot, canter, galop a fast galop, Kátur nahrazuje galop chodem flying pace. Zajímavosti. Slovo Kátur je z islandštiny a znamená veselý. Stejně jako ostatním magickým koním se Káturům nedá měnit hříva. V noci mají sněhem pokryté části jeho magické srsti mírně modře zářící efekt. Kátur je model islandského koně třetí generace. Ačkoliv je Kátur prezentován jako hřebec, lze mu změnit pohlaví. Kátur přišel do hry v páru se silvanským jednorožcem 21.12.2022. Tak, to by bylo z dnešního videjka všechno. Doufám, že se vám videjko o Káturovi líbilo. Určitě budu ráda, když mi dáte vědět prostřednictvím lajku a komentáře. No a pokud se vám líbí má videjka a ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám chodí upozornění. A já se s váma dneska loučím. Uvidíme se u dalšího videjka. Mějte se krásně. Ahoj!